Ahoj, florbalové srdce severu. Máme pro vás zakončení naší cestovatelské výzvy 7 vrcholů a neb 7 výletů, které se zúčastnilo spousta z vás. Vybrali jsme dvě nejoriginálnější fotky, které patřily Elišce Kolstrunkové a Štěpánovi Daňkovi. Pochvalu však dostávají všichni, kteří se do naší výzvy zapojili a nastoupili tak spoustu kilometrů a ukázali nám mnoho krásných míst. Ale nebojte, už brzy tu pro vás bude další výzva.